No, fotografoval jsem v životě asi úplně všechno, si myslím, za ty leta. Jak vidíte, mě už bude brzy 100 let, že jo? Takže jsem fotografoval v životě úplně všechno. A krajina se fotografuje prostě jak kdy. Někdy to je velice jednoduchý, někdy, když mám vyhlídnout někde nějaké místo, zajímavé místo, tak tam musím jít třeba 4x, 5x. Protože tam je tam špatné světlo, nejsou tam mraky, které bych tam já chtěl mít, že jo, a tak dále. V Železných horách se mě fotografuje dobře, protože Železné hory fotografuju moře let a Železné hory miluju. Proto jsem vydal několik knížek, kde vlastně jsou hlavně Železné hory. Železné hory Vysočina a ty Železné hory jsou tam vlastně upřednostňuju. V těch mých knížkách o Železných horách, o Vysočině, prostě jsou tam zajímavosti, určitě zajímavosti, zajímavé stromy tam jsou tam, ale i třeba památky, různý kostely, různé kapličky, řeka tam je, potůčky, prameny tam jsou řek, jo, takže prostě takové zajímavosti, které si myslím většinu lidí zajímá.